Continental představuje ekologickou pneumatiku Conti EcoContact 5. Základním požadavkem současných výrobců automobilů je úspora paliva a snížení emisí CO2. Zároveň je však nutné zachovat bezpečnostní vlastnosti pneumatik. Co je to valivý odpor? Valivý odpor je ztrátová energie, která se u pneumatiky přeměňuje v teplo. Tuto energii můžeme znázornit následujícím diagramem. První část křivky představuje stlačení pneumatiky v kontaktní stopě. Druhá část znázorňuje uvolnění pneumatiky. Čím menší plocha ztrátové energie je získána, tím ekologičtější a tedy i úspornější pneumatika je. Podívejme se, jak byl řešen cílový konflikt snížení valivého odporu a zvýšení bezpečnosti u pneumatiky Conti EcoContact 5. Při návrhu nového typu pneumatiky Conti EcoContact 5 jsme si stanovili ambiciózní cíl, a to snížení valivého odporu při současném zachování velmi dobrých vlastností při ovládání vozidla v zatáčkách. Z tohoto důvodu jsme posílili bočnici a zajistili optimální rozložení materiálu. Každá pneumatika se při odvalování v místě styku s vozovkou v zatíženém stavu určitým způsobem deformuje, čímž se významně zahřívá a ztrácí se tak energie. Abychom omezili toto chování, provedli jsme u pneumatiky Conti EcoContact 5 změny v zesílení bočnice v oblasti patky a zároveň jsme zajistili její vyšší pružnost. Optimální rozložení materiálu umožňuje snadnější přizpůsobení pneumatiky silám působících při průjezdu zatáčkami. Je tak zajištěna optimální charakteristika odezvy na vychýlení volantu. S novou běhounovou směsí jsme chtěli snížit valivý odpor a zároveň zvýšit přilnavost pneumatiky Conti EcoContact 5 s mokrým povrchem. Zde však na sebe naráží několik protichůdných jevů. Nižší valivý odpor zpravidla znamená také nižší adhezní vlastnosti pneumatiky. To se odráží v horší přilnavosti s mokrou vozovkou. Jak vyřešíme tento konflikt? Standardní pneumatika má v běhounové směsi kaučukové polymerní řetězce, které při odvalování v místě styku s vozovkou kloužou po silice. Výsledkem je ztráta energie uvnitř materiálu pneumatiky. To je důvodem, proč jsme u materiálu určeného pro pneumatiky Conti EcoContact 5 vytvořili podstatně pevnější vazbu polymerních řetězců se silikou a zlepšili tak valivý odpor. Přidáním dalších nových přísad do směsi navíc došlo ke zlepšení chování pneumatiky na mokrém povrchu. Chtěli jsme snížit valivý odpor pneumatiky Conti EcoContact 5 tím, že změníme její profil, čímž zároveň snížíme na minimum její opotřebení. Jak to ale provést? Řešením je optimalizovaný profil našich pneumatik. Profil u standardních pneumatik umožňuje vysoký pohyb okraje nárazníku, což vede k neustálé ztrátě energie. V takovém případě se pneumatika také rychleji opotřebuje. Tím, že jsme u pneumatiky Conti EcoContact 5 zvolili optimální hloubku dezénu, jsme byli schopni výrazně snížit pohyb nárazníku, což snižuje množství ztrátové energie a zlepšuje opotřebení pneumatiky. Použitím nového dezénu běhounu jsme chtěli docílit snížení valivého odporu a zároveň také zkrácení brzdné dráhy. Jednotlivé figury dezénu standardních pneumatik se při odvalování výrazně deformují, čímž se zvyšuje valivý odpor a zároveň spotřeba paliva. V případě pneumatiky Conti EcoContact 5 může být řešením využití ultratenkých lamel. V takovém případě jsou figury dezénu tak blízko u sebe, že se při deformaci o sebe vzájemně opírají. To vede ke snížení míry deformace a tím pádem i ke snížení ztrátové energie během odvalování. Využití ultratenkých lamel se rovněž pozitivně projevuje při brzdění. U jednotlivých figur dezénu pneumatiky Conti EcoContact 5 dochází oproti ostatním typům pneumatik k menší deformaci, což zaručuje lepší přilnavost. Tato vlastnost se o to víc projevuje při styku běhounu s mokrou vozovkou. Díky ultratenkým lamelám pneumatiky Conti EcoContact 5, které odstraňují vodní film jako stěrače, je brzdná dráha kratší než u běžných pneumatik. Porovnání výkonu pneumatiky Conti EcoContact 5 s předchůdcem jednoznačně ukazuje obrovský posun ve snížení valivého odporu až o 20% při zachování a vylepšení bezpečnosti jízdy na mokru
a zároveň zvýšení kilometrového proběhu. Nová výkonná ekopneumatika Conti EcoContact 5